Já vám přeji krásný den u dnešního živého vysílání, které je na téma, jak najít svoje poslání. Já napřed počkám, až se budete mít šanci připojit, až zaregistrujete toto vysílání tady v projektu Detoxikuj život. Pro ty z vás, kteří jste s ním nepočítali, protože jsem dvakrát měnila termín tohoto vysílání a protože ho vysílám neočekávaně, vás chci jenom ujistit, že bude v záznamu jak na této stránce, tak i na YouTube. Takže nevěžte hlavou, pokud jste zrovna v práci, pokud nemáte šanci toto vysílání teď právě sledovat, tak vás ujišťuji, že ho najdete v záznamu a o nic nepřijdete. Jak najít svoje poslání je velmi, velmi důležitá otázka, kterou jste mi vlastně posílali vy s tím, že nevíte jak na to, že nevíte jak najít svoje poslání, že se sice cítíte nespokojení, nenaplnění, že nevíte co s vlastním životem, ale pokud byste se měli zamyslet nad tím, jaké je vaše poslání, tak ať to děláte z jakéhokoliv pohledu, tak vám to zkrátka nejde. Nejde vám najít ten klíč. Takže v dnešním vysílání vám podám takové podpůrné prostředky, díky kterým vy si dokážete tuto otázku zodpovědět a díky kterým se k vlastnímu poslání můžete během velmi krátké doby jakoby dostat, jakoby ho definovat. Takže já vás ještě jednou moc zdravím tady na mém vysílání, na živém vysílání v projektu Detoxikuj život. Moc jsem se na vás těšila a pevně věřím, že i vy na mě a jdeme na to. Víte, když se řekne poslání, tak spousta lidí si ho plete s dalšími pojmy a to je záměr anebo cíl. Takže já bych hned na začátku chtěla objasnit, jaký je mezi tím rozdíl a jak krátkozraké může být dávat ten význam jednomu slovu malinko pootočený nebo trošku jiný, protože vás může navést na úplně špatnou cestu. On je to totiž paradox pochopit vůbec ten rozdíl, takové ty nuance mezi těmi pojmy. Víte, jakoby záměr jako takový, to je naše touha. To je naše touha něčeho jakoby dosáhnout, která pramení zevnitř. Poslání, to je ještě o level výš nad tím záměrem, je to vlastně něco, co nás úplně pohltí a vede nás to energeticky zevnitř. A cíle, to jsou vlastně věci, nebo to jsou vlastně body, které vycházejí z našeho záměru, které vycházejí z té naší touhy. A je to rozmělnění toho záměru a vlastně rozkouskování té cesty, která k jeho naplnění vede. Proto tady jsou cíle. A víte, my pokud něco chceme, my pokud jakoby za něčím jdeme, pokud nás to k něčemu táhne, tak samozřejmě musíme ujít delší či kratší cestu. A nemáme-li ty cíle, nemáme-li ty jednotlivé kroky, jak já cíle zkrátka definuji, tak se velmi rychle na té cestě zastavíme. Protože pokud my stojíme na nějaké startovní čáře a máme, dejme tomu, záměr, který je naprosto a zcela odlišný k té realitě, kterou my právě teď žijeme, tak pokud my se budeme dívat až tam dopředu za ten obzor, tak my většinou nejsme schopni udržet to vibrační nastavení, které by tomu odpovídalo. To znamená, že my se nacházíme v bodu A, s touhou v očích koukáme do bodu C, ale mezi tím, jak si zmizel ten bod B, neboli ten most, který vás tam může dovést. A tím mostem jsou právě ty jednotlivé cíle. Já jsem schválně toto vysílání začala úplně naopak, to znamená v první polovině vám chci říct ty rozdíly a vlastně jak se na to lze dívat prospěšně, tak aby se vám dařilo. A v druhé polovině tohoto vysílání vám dám návod, jak se k tomu poslání a k tomu vašemu záměru prostě dopídit, stůj co stůj. Takže pokračuju dál. Víte, vy ve chvíli, kdy máte nějakou touhu nebo záměr a ten je naprosto odlišný té realitě, kterou teď žijete, tak první, co se ozve, jsou takové ty vaše hlasy z toho vašeho podvědomí nebo spíš z té vaší mysli, které vám říkají, že nemáte šanci toho docílit.
Pokud například tady vy budete stát, například a budete mít základní vzdělání a budete si říkat, jsem úspěšný doktor, tak vaše mysl vám řekne asi jako první, ne, nejsi. A spousta lidí okamžitě to vzdá, anebo si řekne, na to fakt nemám. Pokud vy tady stojíte a víte, že třeba máte vadu řeči nebo se neumíte dobře vyjadřovat a říkáte si, je, jsem úspěšný řečník, tak se vám asi stane to samé. A to bude s každým větším záměrem. Pokud vy teď aktuálně jste v nějaké pozici, je jedno úplně v jaké a čeho se to týká, a chcete něco, co se této pozici naprosto vymyká, tak vaše mysl a vaše naučené vzorce v tom podvědomí udělají maximum pro to, abyste tomu neuvěřili, aby vás od toho odradili, protože oni na rozdíl od vás ví, že aby se to podařilo, tak to není o tom, že vy na to nemáte, vy na to máte, ale je to o neskutečné práci, o neskutečném úsilí, o neskutečných věcech, které budete muset udělat. A bohužel náš mozek je poměrně línej orgán a když si na něco zvykne, co mu vyhovuje, zkrátka na ty zažité koleje, v kterých si jede, tak on je nechce měnit. V takovém případě spousta lidí, 90% lidí, těch, kterými já se setkávám, svoje touhy nebo záměry, vzdají rovnou na začátku s tím, že na to nemají, že zkrátka to nedokážou, že už jsou moc staří, že na to nemají zkušenosti, že na to nemají praxi, že na to nemají vzdělání, že na to nemají podporu doma, že na to nemají peníze. A těch důvodů, kterými dokážeme vygenerovat proto, aby jsme nenásledovali to, co nás táhne, jsou desítky, jsou stovky. Schválně si položte otázku, když vás to jakoby někam na chvíli táhne. Teď nemluvíme ještě o poslání, jsme teprve u záměru. Prostě něco chcete, někam vás to táhne. Třeba lepší pracovní místo. A teď si odpovězte, jak často se vám děje to, že z vašeho podvědomí okamžitě, automaticky vygenerujete 10, 20, 30 důvodů, proč to nepůjde, proč to nevyjde, proč byste to neměli teď dělat, proč není vhodná doba, proč vy na to nejste vhodní, proč oni možná na to nejsou zkrátka připravení a tak dále. A řekněte si popravdě, kolik naopak dokážete automaticky z toho vašeho podvědomí tak, jak je teď, vygenerovat důvodu, proč to půjde. Kolik si jich vygenerujete? To znamená, kolik hlasů v té vaší hlavě vám řekne, že se vám to podaří, že jste na to skvělí, že jste na to předurčený, že určitě to dokážete i přes všechny překážky. Kolik je těch druhých hlasů? A když budete k sobě upřímní, tak možná rovnou si odpovíte, že těch je naprostý minimum proti těm prvním. A je to vlastně logické, je to prostě tak, jak my většinou v té mysli to máme nastavené. A pozitivní zprávou je, že vy to můžete změnit. Já se vám snažím jenom ukázat, jak vlastně plno lidí zahazuje svoje sny a záměry do koše, natož aby hledali nějaké poslání. Protože ve chvíli, kdy promluví tyto hlasy ve vaší mysli a začnou mluvit o nezaplacených složenkách, o hypotéce, o rodině, kterou musíte uživit, nebo pokud jste sami, o úsporách, o které přijdete, když to budete zkoušet a ono to nevyjde, a tak dále, ta mysl vám vyplodí takových důvodů, proč se vám to nepovede, že opravdu ty lidi se naprogramují k tomu, že se jim to nepovede. A ti, kteří, těch 10%, kteří to aspoň zkusí, umlče tyto hlasy a zkusí to, tak už si tam naprogramujou, že se jim to asi stejně nepovede a tuto myšlenku tam podprahově nevědomně živí. Takže se jim to opravdu většinou ani nepovede. A čím víc vy potkáte lidí, kteří vás od toho odrazují, kteří vám to nepřejí, čím víc hlasů vy máte v té svojí hlavě, které toto dělají, a čím víc potkáváte lidí, kteří mají právě tu zkušenost, že se jim to nepovedlo, tak tím větší energetický tlak na vás míří. A tím víc vy přijímáte těchto informací, které utvoří ve vaší mysli další přesvědčení, kterému naprosto uvěříte. To znamená, že se vám to nemůže povést, že na to není vhodná doba, že na to nejste vhodní vy. A já bych vám chtěla říct, že to je absurdní, protože přesně vy, jak teď tady jste, sedíte, nebo stojíte, nebo možná jdete a posloucháte mě na mobilu,
tak můžete dokázat všechno, co chcete, pokud se rozhodnete a pokud je to vaše poslání. A teďko, jak to poznat? Jak to poznat, jestli to, co chceme, to, po čem toužíme, nebo to, co vnímáme, jako že to je pro nás důležité, jak to poznáme, jestli to je, anebo není to naše poslání. Víte, já mám na hledání poslání, kdybych to měla takto přízemně nazvat, tři metody. Ta první to je otázkomat, ta druhá metoda to je pochopení a vědomé uchopení konstruktivního naštvání. A ta třetí metoda, to je taková určitá metoda sebereflexe. A já bych vám teď ráda řekla, jak s těmito věcmi opravdu konkrétně pracovat, abyste i vy se k tomu svému poslání dobrali. Takže vemte si papír a tušku. Pokud nemáte, protože jsem vás přepadla takto živě, tak já chvilinku počkám, ještě řeknu pár vět, které se netýkají tématu, abyste si eventuálně papír a tušku mohli vzít. Pokud jste někde v terénu, tak si klidně můžete dělat poznámky do mobilu. A pokud nemáte šanci si je teď dělat, tak zase nevěžte hlavu, zůstane na stránce záznam a můžete si ho potom pustit v klidu doma a ty poznámky si udělat. Každopádně já ještě teda chvilinku počkám, jenom vám řeknu k tomu ještě dvě věci. Jedno vysílání, které mělo být, se bude konat ve středu, to už jste si asi přečetli tady na stránce Detoxikuj život. V projektu Detoxikuj život jedná se o vysílání, jak tato doba, která právě teď je, nás vlastně manipuluje skrze strach. A jak nás manipuluje i skrze dosah, který mají určití lidé na sítích. A já to považuji za velmi, velmi nebezpečné, pokud to nedokážete konstruktivně uchopit. Takže to je jedno téma, které proběhne hned v následujícím týdnu. A potom jsem si v následujícím týdnu pro vás připravila ještě jedno téma, o kterém jsem vám neříkala dopředu, které jsem neavizovala, a je to závist. Hodně lidí mi píše o toto téma a já i přečtu se svolením jedné tazatelky její dotaz, její dopis, protože mi došlo, jak závist může opravdu extrémně ovlivňovat neprospěšně život, pokud se jí podáváme, a pozor, a to i v případě, že máte sebereflexi a víte o ní. Takže to jsou dvě témata, které vás čekají v příštím týdnu a já bych nyní pokračovala, tuška je na zemi, s posláním. Takže první věc, to je otázkomat. Já vám řeknu pět otázek, které vy si buď poznamenejte, nebo udělejte, jak uznáte za vhodné, a vy potom, až budete v klidu, až budete mít čas, si na ně zkuste odpovědět a já vám pak řeknu i, jak s nimi dále pracovat. Ta první otázka je, co byste dělali, kdybyste ráno vyšli z domova a věděli jste, že máte neomezené množství peněz, to znamená, vůbec by vás netrápily finanční prostředky, nemůžete se vrátit domů, jo? To znamená, domů nesmíte, nesmíte k nikomu na návštěvu a můžete si celý den dělat, co chcete jinak. Někde v terénu. Co byste dělali, jak byste ten den strávili? Z čeho cítíte nadšení nebo radost, že byste se do toho mohli pustit? Ať už to je nějaký nápad, o kterém sníte a o kterém se ruky přesvědčujete, že třeba na něj nejsou finance, nebo ať je to nějaký váš koníček, na který nemáte čas, nebo ať je to něco, co vás napadne jako něco úplně nového, protože jste si nikdy takovou otázku nepoložili. Odpovězte si upřímně na tuto otázku. Zamyslete se na ní do hloubky. A odpovězte si na otázku, když byste nemohli zpátky domů, nemůžete k nikomu na návštěvu, to znamená, boříte stereotypy, neděláte ten den to, na co jste zvyklí, nic vás neomezuje z vnějších podpůrných atributů, to znamená finanční prostředky a tak dále. Co byste dělali? Co vás láká zkusit, udělat, přičem zapomínáte na čas? Takže to je otázka jedna. Otázka dvě je, co je pro vás niterně důležité. Když by se vás někdo zeptal, ale co je pro tebe niterně důležité, na čem ti záleží,
Napište první třeba 2-3 slova, které vás napadnou. Třetí otázka, která je zásadní v tomto procesu, je, jakým způsobem vy osobně byste chtěli pomoct druhým lidem. Nemyslím teď, že jim budete pomoct taškou, ale co vás napadá, když byste měli nějak pomáhat lidem, co byste jim vy chtěli dodávat? Nějaké vědomosti, nějaké znalosti, něco pro ně organizovat, něco jim vytvořit, dát jim nějaký dárek, který namalujete, uháčkujete. Co to je? Čím byste chtěli pomoct druhým lidem? Třeba jim udělat radost, nebo jim zlepšit to, jak žijí, nebo náladu, to je jedno. Čím byste vy jim chtěli pomáhat? Když byste mohli, když byste neměli žádné omezující faktory, čím byste chtěli pomáhat druhým lidem? Čtvrtá věc je, to není úplně, je to otázka, ale je to velké zamyšlení, jaké máte silné stránky. Prosím vás, většinou mnoho z nás dokáže na první dobrou vyjmenovat všechny slabé stránky, které máme, v čem jsme špatní, co se nám nevede, v čem jsou druzí lepší a tak dále a tak dále. Tak to já vědět nechci a mě upřímně zajímá, v čem jste dobří, v čem cítíte, že jste skvělí. Může to být něco, co vás primárně vůbec nenapadá, za co vás lidi chválí, co na vás oceňují. Třeba někdo oceňuje to, jak umíte háčkovat, někdo oceňuje to, jak umíte jednat s lidmi, jak dovedete naslouchat, jak dovedete zorganizovat narozeninou oslavu, jak dovedete upéct koláč, v čem jste dobří, kde jsou vaše silné stránky. A další otázka z mého otázkomatu je, co tady chcete, aby po vás zůstalo, co tady chcete zanechat, jaký odkaz. To znamená, když si představíte, že byste tady měli být poslední rok v této zemské, pozemské realitě, co tady chcete, aby tu po vás zůstalo? Aby to bylo prostě nějaký odkaz, který směřuje k vám. Co vás jako první napadá? Pokud si opravdu otevřeně odpovíte na těchto 5 otázek a nenecháte se limitovat tím, co se vám budou snažit našeptávat druzí, anebo ty hlasy v hlavě, kteří vám pořád říkají, jak nejste úplně dokonalí a skvělí a úžasní, a že nemáte přemýšlet o blbostech. Pokud si odpovíte na těchto 5 otázek, tak je to první bod, který má obrovský potenciál vás posunout směrem k vašemu poslání. Protože odpovědi na těchto 5 otázek vám dají určitou skládačku, kterou, když necháte den, dva odležet a pak na ty otázky odpovíte znovu, ideálně vám doporučuji, abyste si vzali papír a každou tu otázku napsali zvlášť do sloupečku a psali si pod ní. A nechte ten papír na stole týden a připisujte, co vás napadne ke každé té otázce. A po týdnu ten papír vezměte a přečtěte si, co na něm vidíte. Přečtěte si ty odpovědi a ono vám to začne dávat určitou skládačku, která pro vás může být velmi překvapující. Druhá věc, kterou považuji za velmi důležitou, pokud opravdu chcete svoje poslání nalézt, je pochopení a vědomé uchopení konstruktivního naštvání se. Víte, my lidé jsme často naštvaní, často negativní, často vzteklí. A vy budete mít za úkol na této cestě napsat si, to by vám nemuselo dělat takový problém, co vás vytáčí, co vás štve. Když někdo mlátí děti, když někdo kácí lesy, když někdo opovrhuje lidmi, když někdo ničí něco v přírodě jiného, když někdo zneužívá zvířata, když někdo manipuluje v kolektivu s lidmi tak, že se pak otočí proti někomu bezbranému, když někdo, tady bych mohla sedět ještě 2 dny. Zamyslete se nad tím, co vás osobně uvádí do bodu varu, z čeho máte opravdový pocit naštvání se. To, co vás naprosto vytočí, když se to děje. Pokud si dokážete na tu otázku opět upřímně odpovědět, tak je možný,
že z ní najdete cestu k svému poslání. Nechte to opět pár dní uzrát a připisujte si další a další věci a věmy, které vás k tomu budou napadat, než to začnete hodnotit. Protože já znám opravdu mnoho lidí, kteří třeba díky úmrtí svého blízkého v jejich dospívání se rozhodli dělat kariéru lékaře. Nebo znám spoustu aktivistů, kterých, když se zeptám ekologických aktivistů, kdy je to pohltilo, kdy s tím začali a tak dále, tak vám řeknou, že třeba ve chvíli, kdy stáli a viděli, jak se kácí lesy a co tam zůstává za spustošenou část naší země a že se začali o to zajímat a že je to tak vytočilo a energeticky naštvalo, že si za tím šli, že to chtěli změnit. Nebo někdo vidí utrpení dětí a začne třeba komunitně vytvářet nějaké místo, kde se lze dětem, na které nemají rodiče tolik času, takzvaným dětem ulice, více věnovat. Jsou moc hezký projekty, které se tímto zabývají. A takových příkladů, kdy nás něco doběla vytočí, kdy nás něco opravdu naštve tak, že vnímáme, že to chceme změnit, je spousta. Akorát my většinou ten vztek bereme jako negativní emoci. A spíš jako o tom tlacháme a spíš to rozebíráme a spíš věnujeme energii tomu negativnímu, že se to děje, hořekujeme nad tím, lámeme nad tím rukama, probíráme to s lidma, sdílíme to. Místo abychom pochopili, že ve chvíli, kdy jsme v bodu varu toho konstruktivního vzteku, tak z toho může být naše poslání. Mimochodem, tento bod se promítl i v tom, co dělám já, protože vy jste asi četli můj příběh na mém webu, ale kteří jste ho nečetli, tak se ho přečtěte. A tam je taková situace, kdy vlastně já jsem byla už opravdu úplně zoufalá na tom dně a teď na mě vypadla ta fotka z toho šuplíku, já jsem začala vědomě tvořit to, co jsem chtěla. A ve chvíli, kdy jsem to začala dělat, tak samozřejmě víc a víc lidí se začalo mi svěřovat a psali mi s důvěrou baru, ale mně se děje to a to, já jsem v depresi, já mám úzkosti, já nedokážu ty myšlenky zastavit, mě to trápí, já na to myslím den co den, já jsem úplně zoufalej, já nevím jak dál. A čím víc bylo těchto vašich řádků, tím víc se ve mně kultivoval prospěšný bod naštvání. A ve chvíli, kdy opravdu už jako by to pro mě bylo neúnosné a řekla jsem si a dost, tak z toho vyplynula ta touha těm lidem pomoct. A z toho vznikaly moje metody. Tady z toho bodu vzešla část mýho poslání, kdy vytváří metody na negativní myšlení. Protože mně došla ta síla, ta kolektivní síla té energie, když to ty lidi trápí, když zkrátka nevědí kudy kam. Sama jsem to dřív prožila, vím, jaký to je. A seplo mi to a došlo mi, že z toho je potřeba najít cestu ven. A že to, co třeba pomohlo mně, co jsem v sobě kultivovala, by mohlo pomoct i druhým. A tady vznikla ta cesta. A stejně tak, pokud vás něco štve, pokud se tím zaobíráte a dennodenně o tom mluvíte, tak pokud přestanete přemýšlet jenom o tom, že kultivujete tu negativní energii, ale uvítáte to do svýho života jako něco, co vám vlastně má dát odpověď na to, jak vy se budete realizovat v této pozemské sféře, tak se můžete velmi rychle dostat k svýmu poslání. Většinou začnete plakat, brečet, nebo najednou pocítíte příliv energie, příliv radosti a najednou víte, že to je ono. Že to je ono. Já mám takhle jednu známou, která mi vyprávěla, kdykoliv jsme se potkali 2 roky o tom, jak je to hrozný, že se týrají psy. A bylo to hrozný. Bylo to hrozný teda pro ty psy, ale i pro mě. Protože každé to setkání začalo tím, že mi vyprávěla o psech, který jsou týraní a teď, že to sdílí a že po internetu toho je hodně a že někteří lidi to chápou a někteří lidi jako říkají, že by se měla spíš obrátit ta její energie na to, aby teda nebyly týrané děti, proč jí dává psům, když se týrají i děti. A teď různě jako to v ní kulminovalo, ale pořád o tom jenom mluvila a vlastně se tím trýznila a její život šel úplně do kopru. Ona pracovala jako úřednice a pořád se tím zabývala.
A pak jsme se jednoho dne potkali a já už jsem toho měla opravdu dost, protože to najelo znova. Měla v ruce mobil a teď mi ukazovala ty pejsky jako hrozný fotky, tak to všichni víme, jak to vypadá, když někdo týrá zvíře. A já jsem říkala, pro to něco udělej. A ona říkala, ale já na to nemám peníze, nejsem žádná organizace. Já říkám, jak něco vymysli. Tak se nad tím zamysli. Ty tím žiješ 24 hodin denně, nebo aspoň 15, kdy nespíš. A pořád o tom jenom mluvíš. Ty k těm psům takhle nepomůžeš, že sdílíš ty fotky. Tak se nad tím zamysli. No a to bylo v době, kdy já jsem hodně cestovala. Já jsem potom odletěla na jednu krizovou jakoby cestu, pomáhat zkrátka s takovou neziskovkou a přiletěla jsem za 2 měsíce, pak jsem ji dlouho neviděla. A potkali jsme se asi po 3/4 roce a to byla úplně jiná osoba. To byla osoba, která na dálku vibrovala prospěšnou energií. To byla osoba, která dokázala zkrátka najít svoje poslání skrz ty psy. Založit spolek, začít se angažovat, začala o tom blogovat, nejdřív při práci, pak jí to pohltilo kompletně. No a dneska má i záchranou stanici, jako pro týrané pejsky, spolupracuje s takovýma spolkama i policisti, kteří najdou týraný zvíře, jí ho tam vozí a tak dále a tak dále. Zkrátka to zafungovalo. Tohle bylo její poslání, proto jí to vytáčelo. Proto jí to štvalo, proto to s ní neskutečně rezonovalo to téma. A je úplně jedno, jestli s vámi něco rezonuje špatně, máte vztek a jste napnutý, anebo míru milovně. Ta rezonance, ta vám má něco ukázat a v jejím případě to bylo toto. Takže pokud vy hledáte svoje poslání a máte pocit, že se dennodenně zabýváte něčím, co vás štve, ale že vás to úplně jako drží v kleštích, tak se zamyslete nad tím, jestli to není zrovna to, co máte dělat. A třetí věc, o které bych dneska chtěla mluvit, je otázka, primitivní otázka. Jaké je vaše poslání? Protože já jsem zjistila, že spousta lidí se snaží v tom najít nějaký vzorec, jo? Nějaký jako rébus, že musí vyřešit nějaký rébus. A spousta lidí, když se vnitřně sklidnila, když tomu jako přestali dávat tu důležitost, která okamžitě vyvolala v jejich těle a v jejich energiích jakoby odpor, protože samozřejmě pokud na sebe udeřím, jaký máš poslání, tak první člověk, který jakoby se nevěnuje nějakým způsobem tomu klidu, tomu vyklidnění a tak dále, tak co mu řekne mysl? Nevím, nevím, nemáš, dělej to, co děláš a přestaň přemýšlet o blbostech. Ne. Pokud hledáte svoje poslání, prosím vás, jděte na to přes to, co vás nejvíc štve a zlobí, protože to vás nejvíc zajímá. Hledejte v tom klíč. Odpovězte si na těch 5 otázek. A potom se sklidněte, udělejte si den sami pro sebe. Odpojte se od lidí, odpojte se od sítí, vypněte Facebook, vypněte mě, vypněte všecko. Jděte do lesa sami se sebou a jenom jděte a pozorujte přírodu kolem vás a pak si zeptejte ještě jednou, jaké je moje poslání. A možná, protože jste v předchozích dnech dávali energii věcem, který k němu, k jeho nalezení opravdu vedou, tak dostanete velmi rychle odpověď. Já budu moc ráda, když mi napíšete do komentářů k tomuto vysílání, jak vám to jde. Jestli s tím začnete, jestli do toho jdete. A budu i ráda za ty vaše zpětné vazby, jestli vám to došlo. Většinou, pokud takto pracuju s lidmi na přednáškách, tak když je to delší věc, delší workshop, tak na konci ty lidé říkají něco jako tyjo, já to měla celou dobu před očima. Nebo a jo, když já se tím zabývám pořád, akorát mám pocit, že mě to štve, ale to je vlastně to, v čem chci být platná. Nebo teď mi to se cvaklo, vůbec nevím, jak je to možný. Pokud vy tomu dáte ten čas a pokud uděláte ty kroky, o kterých jsem tady dneska mluvila, tak máte obrovskou šanci a potenciál svoje poslání najít. A pamatujte si, že proto tady jsme.
Je to to, pro co tady jste, abyste naplňovali svoje poslání a žili s ním v souladu. Já vám držím palce, abyste ho našli a budu se těšit na vaše zpětné vazby a na další vysílání. Mějte se krásně.